tak to není ono. Úplně. Pojď na první. No. Klapka, kamera, jede. Rolling and action. Jaký erection? Rolling and action. Jo, action. Kubo, řeknáš nám něco? Ne. Děkuju! Tak. Ale neřekl bych to líp, co se s tím ví, jak se říká lidově. Lepší 3krát denně bříšti, než kdy haleřek a patikáři nésti. Jak říkáš? Má pravdu ten chlapec. Má pravdu. Má pravdu předsedo. Předsedo, on je jenom momentálně zaostalej. To bys mě naštval. Určitě nebojte zprostý, právě natáčím, dělám záznam. Budou to vidět určitě nezletilí. Rodinní příslušníci. Zuzanka. Zuzanka. Tak jim to nepouště těm nezletilým. Zuzka. Těší mě. Je to neřád. Vždycky, když má ty brýle takhle na blembáku, tak mi připadá jako, že přijel na tom cíldaku. Ale pojď tu kameru, ať ukážu, co tam MG42 na tom. Jo, přesně. Že jí zneustil, viď? Mamlin se na ní podepsal trošičku, jo, ale... Tohle to je mamlinová záležitost, jo. No, to je mamlinová Jo, nápadání. ale on je celkem dobře narostlý, viď, mamlin. Eliška dopadla stejně. Eliška dopadla, Zuzanka prostě má smůlu, no. Znalce, hele. Ale máme... Mandera vytáhne nějaký nožík v Reckovi. Kameny. Málo to víme. Málo to víme. To nikdy neuděláš tak, to víš. Počkej. Super se slítaj, pozor. Kluci, jako být váma, tak začnou mít trošku obavu, jdu si oblíkat. S tebe máme mít obavu, ne? No samozřejmě já střím i do vlastních, občas. Tak půjdeš plně linii, nevadí. Ne, Ale nám jo. já se tam cítím jako ryba ve vodě. Tak to máš. Na to jinak chce ve vodě. Počkej, tam se mi tam nevyjde, počkej, já to musím takhle otočit. A mám ho tam celý, to je velký kluk, ale To víš? Co píš? To jsou leta praxe odříkání. Právě, že ne. Hodně cvičit, hodně jíst. A hodně pít? O tom mluvím. Já si odříkám jiný.